Čau všichni, vítám vás u novinky na našem webu, kterou, jak si můžete všimnout, je Crashtastic. Narazil jsem na to při procházení indie webu a jak sehnání na stránkách crashtastic.com. Je to zatím alfa verze za 10 dolarů, ale za tuto cenu potom dostanete právě tu plnou hru. A myslím, že po nějakém skoknutí pár videí, co to opravdu stojí. Vlastně vaším úkolem je sestavit si nějaký, jak to říct, vozidlo a s ním pak absolvovat ty úkoly, které máte v těch jednotlivých levelech. Takže tady máme první level a naším jediným úkolem je, že musíme urazit vzdálenost 10 metrů. Takže to by neměl snad být problém, tak se do toho pustíme a tady vidíme ten prostor, kde musíme vlastně vodit těch 10 metrů a my se tímhle přesuneme do editoru, kde vlastně začneme stavět to naše, jak to říct, vozítko. Takže můžeme s tím začít, já se tady pustím rovnou do nějaký výstavby něčeho tady takovýho. Tak, tady mu nasadíme kola. A k pohonu nám budou sloužit tady tyhle rakety, takže mu sem šoupneme rakety. Tak, a myslím, že s tímhle bychom těch 10 metrů mohli ujet. Takže to máme nachystaný a zmáčkneme go. Jo, je to tam. I když to nebylo úplně podle plánu, ale zvládli jsme to. Takže zkusíme další level. Level 2. Musíme dosáhnout výšky 10 metrů. Takže já myslím, že koncept tady tohohle auta, nebo čeho si můžeme nechat, jenom sundáme mu kola, protože teďka nepotřebujeme nikam jezdit. Potřebujeme jenom do vzduchu a já zkusím takhle rozšířit tu základnu. Zkusím ho v tom zamčít, aby nám z toho zase nevypadl. Tak blbě, jak vypadl předtím. Ale by mohlo stačit. A teďka mu sem přidám rakety. Tak. A myslím, že těch 10 metrů zvládneme. Tak co? Jdeme na to? Není problém, krásná práce. Kam až letíš? Výška 4 km, 6 km, on furt stoupá. Dobrý, dobrý, to nám vyšlo. Krásně. Nebo že by už padal? Těžko říct, to je jedno. Pokračujeme dál. Protože už padá. Tak naším dalším levelem je dosáhnout rychlosti 80 metrů za sekundu. No. A já se pokusím, jo, tady už vytvořit něco, co se bude třeba aspoň trošku podobat automobilu. Takže začneme tady jednoduše. Tohle bude předek našeho vozidla. Tady se potáhne takhle dozadu kabina. A velký přívěs. Snad to půjde i s takovým monstrem, možná jsem to trochu přehnal. Bude to takový, jak to říct, takový nákladní vozidlo trochu. Tak, pilotní kabina. Teda pilotní kabina, co to plácám. Já jsem to nemůžu dát. Tak jinak. Máš to. Máš to. Nemůžu to smalat. Jo, musím to nejdřív s něčím jiným spojit. Ten fígl. Nemůžete stavět ty věci vlastně bez toho, aby byly propojený. Takže všechno se na sebe musí pasovat, abyste mohli stavět tu určitou část, co potřebujete. Tak. Tady bude mít střechu krásnou. To mě trošku mate, jak se to tady tak motá. Paráda. Čeveče, myslím, že na sebe můžu být pyšnej. Vytvořil jsem mu krásný vozidlo. Ježíš, kde má nohy? Nevadí. Kolo, se kterým se dá otáčet, to teď asi nepotřebujeme. Jsem šoupnem obyčejný kola, bez otáčení. Tady mu hodíme dozadu další, ještě to musíme dodělat. Tak. Tady trochu protáhneme střechu. Tak. a spojíme ji se zbytkem auta. Teď koukám se tady tohle. Jo, to budou vlastně nějaký podpěry. Tak dáme sem, tady to nevypadá zrovna dvakrát stabilně. Jinak je to asi dobrý. Teď kam dáme pohon? Asi někam dozadu. Dvě rakety by mohly stačit na 80 km za hodinu. Metru za sekundu. Tak, tady se připravuje crash test. Připravit, pozor, a jedem. Ne? Tak takhle ne. Takže, znovu. Musíme si to upravit. Tady ten pohon nám nějak nevyhovuje. Tady koukám, že ještě nemáme spojený vzadu. Takže odstraníme pohon odsud a přesuneme ho tady sem nahoru, kde by vlastně mohl táhnout tu střechu sebou. A zkusíme. Ne, to je ještě horší. Wow! Dobrý, tak tímhle jsme skončili. Takže takhle ne. Musíme nějak vyrovnat ten výkon. Takže já dám jak jednu dozadu, tak jednu dopředu dvojici. A jdem. Ne! Ne! Dobře, můžeme možná snížit tady to, tak zkusíme na polovinu. Jo, drž to! Ne, takhle jsme toho nedosáhli, tak znovu editor. Tady tyhle nás převažujou, ale když zase necháme jenom tady ty, zkusím smatat tohle a nechat tam jenom ty vzadu, co to udělá. Krásně ho to požene dopředu, 47 metrů za sekundu. Byla nejvyšší rychlost. Nic, zvedneme to na 65. Pojď! 30, 40, 50, 65 nestačí! Takže 65 nás dožene na 65, takže já si dám 83 a to by mohlo stačit. Nepřevracej, jo, máme to! Success! Tak a jdeme na další level. Level číslo 4. Musím překročit finish line. Dobře, to nezní špatně. Ale vypadá to, že tady možná budeme potřebovat otáčecí kola, protože budeme muset trefit ten exit, který je tady. Jo, tak to je v pohodě. To můžeme narvat na 80, to je ze spoda. Jdem. Krásná práce. V pohodě. Pokračujeme. A dáme si dneska ještě jeden level, což je 5. level. A opět musíme překročit cílovou lineu. Ale teď už je ve větší vzdálenosti. A já bych to zkusil trošku nějak zatížit ten zadek, protože ten máme takovej, jak to říct, vachrlatej. Udělám z něj takový hybrid. A uvidíme. Já jsem z něj krásný autobus. Jo! No, a tak to by pro dnešek možná asi stačilo. Uvidíme se zase u dalšího dílu, třeba hned zítra, nebo ještě dneska, jak se bude dařit a jak bude čas. Takže doufám, že se vám líbilo tahle hra Crashtastic. Crashtastics. Jo? A uvidíme se u dalšího dílu, takže zatím čau.